V září došlo v dopravní hale k další složité operaci. Spuštění kluzáku PB3 Praha ze závěsů u stropu a k demontáži ocasních ploch a křídel. Vlivem nepříznivých podmínek a stárnutí materiálu bylo třeba přikročit k rekonstrukci celého letadla. Letoun Praha je prvním československým kluzákem moderní koncepce. Jeho tvůrcem je inženýr Jaroslav Šlechta a prototyp byl zhotoven v dílně plachtařského odboru Masarykovy letecké ligy v Praze Hrdlořezích v zimě 1931 až 32. Na tamním terénu jej také dne 18. června 1932 zalétl náš první diplomovaný pilot bezmotorových letadel Ludvík Elznic. Při druhém startu prototypu v listopadu téhož roku s ním Ludvík Elznic vykonal první hodinový let na bezmotorovém letadle československé konstrukce. V prosinci 1933 pak Slávek Rodonský překonal na kluzáku Praha neoficiálně národní vytrvalostní rekord z roku 1924, když nad ranou u Loun plachtil 3 hodiny a 4 minuty. Kluzák PB3 Praha bude v několika následujících měsících restaurován firmou BMZ Air Service z Letňan ve spolupráci s restaurátorskými dílnami Národního technického muzea. Po dokončení rekonstrukce celého muzea se vrátí na své místo v expozici dopravní haly.